Toyota Cup 2014-2015 obsahoval v této sezóně celkem 8 položek. Velká cyklokrosová rodina se poprvé sešla v Olomouckém kraji ve městě Loštice. V memoriálu Emila Hekeleho se představili i oba krajánci z belgického týmu BKCP Power Plus, tedy Luboš Petruš a Adam Ťoupalík. Hned v prvním kole ovšem odjeli Michal Boroš a Jakub Skála, oba jezdci stáje ČEZ Cyklotým Tábor a svůj náskok vzornou spoluprací navyšovali až do cíle. Za nimi se vytvořila skupina ve složení Kyzivát, Petruš, Bambula a Lasák. Ve třetím kole se k ním ještě přidal Adam Ťoupalík, startující z poslední řady. Ťoupalík pak až do 8. okruhu jel společně s Bambulou, pak mu nastoupil a sám si dojel do cíle pro poslední místo na pódiu. Vepředu mezitím sváděli souboj o první místo v úvodním díle Toyota Cupu Michal Boroš a Jakub Skála. Nakonec si to rozdali až v cílové rovince. A tam byl lepší Michal Boroš. Černožluté barvy stáje ČEZ Cyklotým Tábor jsme v Toyota Cupu viděli na pódiu hned několikrát. Osamocen dojel na třetím místě Adam Ťoupalík. Celou sezonu jsme se poctivě připravovali, takže jsem rád, že to takhle začíná. Nebyla tam třeba myšlenka, že by jeden z vás se zkusil třeba ujet tomu druhému v průběhu toho posledního kola? To asi ne, a hlavně jsme věděli, že to nejde, že se neutrhneme. Dalším pokračováním byla takzvaná Lounská klasika, která měla na velodromu v prvních 5 kategoriích stejné vítěze jako Loštice před týdnem. Hlavní kategorie se zúčastnilo 44 jezdců, 43 Čechů a 1 cizinec, Joachim Parbo z Dánska. Ve startovním poli scházel tradiční pohárový účastník Ondřej Bambula, který měl přetrvávající problémy s kolenem. Nestartoval ani odchovanec lounské cyklistiky Vojtěch Nipl, jehož otec prozradil, že v závěru sezóny měl Nipl limskou boreliózu. V Lounech znovu řádili černožluté barvy stáje ČEZ Cyklotým Tábor, tedy Boroš a Skála. Za nimi se tentokrát vydal Tomáš Paprstka. V Lounech se mimo jiné objevil na startu i 41letý bývalý mistr Evropy v cyklokrosu Jiří Pospíšil anebo mladší z bratrské dvojice Šimunků Dany. Oba bodovali, ale skončili až ve 3. desítce. Tomáš Paprstka chvilku stíhal Boroše se Skálou, ale nakonec to byl stejný obrázek jako před týdnem. Jen jiný vítěz, Jakub Skála, tentokrát Michala Boroše dokázal v cílovém spurtu předčít. Dneska to nebylo tak, jak v Lošticích, že jsme opravdu jeli oba hned od začátku. Nejdřív to rozjel Matěj Lasák, pak se tam přijel Tomáš Paprska, ten nám tam dělal trošičku problém, ale potom už mu asi trošičku došlo a to naše tempo neakceptoval. Oslava 60 let místní cyklistiky se Uničovským pod vedením Richarda Dostála vydařila jak po organizační, tak i po společenské stránce. V kategorii mužů a jezdců do 23 let startovalo 51 závodníků. Poprvé se představil po nemoci se zotavující Vojtěch Nipl, navíc oblékl dres nového týmu Bohemia Trek Cycling Team a vepředu byl hodně aktivní. Brzy po startu se vytvořila čtveřice, ve které byl právě Vojtěch Nipl, s ním oba staří známí, tedy Jakub Skála a Michal Boroš a také Tomáš Paprstka z týmu Remerx Merida Team Kolín. Tohle jsou ještě obrázky ze druhého kola, kdy byla skupinka těch aktivních jezdců pohromadě, ale pak se to nadělilo a přišel také zajímavý moment. Na prvním místě Vojtěch Nipl, na druhé pozici Michal Boroš a třetí Tomáš Paprstka. V tomto okamžiku už Jakub Skála jezdil otřesen na 4. místě, protože se právě v téhle pasáži v minulém okruhu střetnul s Tomášem Paprstkou. Nebylo to úplně vidět, my vám to ještě ukážeme v jednom z rozhovorů, ale přeci jen Jakub Skála ztratil poměrně dost, ale zmátořil se, zabral a nakonec vybojoval umístění na pódiu. Skončil na 2. místě. Ta kolize přišla už ve 2. kole. Michal Boroš jezdil v pohodě na 1. pozici, měl čas si v depu vyměnit kolo a nakonec si v Uničově dojel pro pohodlné 2. pohárové vítězství.
Chvilku to vypadalo na útok Tomáše Paprstky, třeba na druhé nebo třetí místo, ale to se nakonec nekonalo. Za vítězným Michalem Borošem znovu finišoval druhý Jakub Skála, který se dal dohromady a stihl pódium. Jako třetí se nakonec dostal do cíle Vojtěch Nipl. Vyšlo to zase a jsem spokojený takhle. Na rozdíl od těch prvních dvou závodů, když jste jeli společně s kamarádem, tak dneska jste mu ujel jste všem. No, tam měl Jakub vlastně konflikt s Tomášem Paprskou, což jsem moc nepochopil ten manévr jeho, ale bohužel tam šel k zemi, takže mi nic jiného nezbývalo. No. Přesto byla ta taktika před závodem zase stanovená, takže byste to zkusili spolu a když to nevyšlo, tak prostě jste do toho šlápali a jeli už jste solo. No, já si myslím, že kdyby se nic nestalo, tak bychom určitě jeli zase spolu, protože je vidět, že ta výkonnost tam je letos a bohužel tenhle závod vyšel takhle. Jednou z tradičních bašt českého cyklokrosu je Hlinsko. V kategorii mužů elite a jezdců do 23 let se objevilo na startovní čáře 47 závodníků a některé z nich potkal nepříjemný hromadný pád. Byli to jezdci z těch dalších startovních řad. Nikoliv špička, ta znovu ujela a opět u toho byli Michal Boroš, Jakub Skála, Vojtěch Nipl a Tomáš Paprstka, tedy staří známí z předchozích dílů Toy Cupu. Zhruba 4 kola před cílem odjel Skála, který zbytek závodu proměnil ve svou one-man show. Stíhal ho Vojtěch Nipl, který dokázal setřást Michala Boroše. Na něm se zřejmě projevil náročný přípravný blok, který Boroš absolvoval ve Španělsku na Majorce. Nipl se dokonce ještě pokoušel zabojovat, ale na Jakuba Skálu už to nestačilo. Ten si dojel pro druhé pohárové vítězství a s Michalem Borošem se tak rovnoměrně střídali ve vítězstvích v jednotlivých dílech Toy Cupu. Tomáš Paprstka měl síly už jen na udržení posledního místa na pódiu. Já už někdy vlastně v druhém kole jsem tam trošičku odskočil, kluky jsem si zkusil a na Michalovi jsem cítil, že dneska to není úplně ideální, jak se vrátil vlastně z Malorky, tak i ta aklimatizace tady, asi to pro něj nebylo dneska jednoduchý. No a mně se jelo dobře, tak vlastně potom někdy v té půlce závodu jsem to zkusil a vyšlo mi to. Polovina listopadu patří v cyklokrosovém kalendáři nejtěžšímu závodu v Česku, který se jezdí na holých vrších. O pomyslný puntíkatý dres bojovalo 40 jezdců a na začátku znovu dominovala čtveřice Jakub Skála, Michal Boroš, Vojtěch Nipl a Tomáš Paprstka. Je fakt, že Skála s Borošem tentokrát poměrně dost taktizovali a skvělý vrchař Nipl zaútočil v pravý moment. Tomáš Paprstka běhal, chodil a jezdil osamoceně na 4. místě a na 3 nejlepší tentokrát nestačil, protože byl také po náročném soustředění, které absolvoval ve Španělsku. Vojtěch Nipl odjel Skálovi a Borošovi. Jakub Skála včas poznal, že Boroš tentokrát není v úplně 100% kondici a pokusil se Vojtěcha Nipla stíhat. Nescházelo moc a Vojtěch Nipl měl v závěru závodu ještě docela velký problém, ale nakonec na své oblíbené trati dokázal vedení udržet až do samotného cíle. Na kopec na holých vrších dorazil jako první, ale když se podíváme za Nipla, vidíme, že Jakub Skála nebyl vůbec daleko. Za Borošem a Paprstkou potom finišoval na 5. místě zahraniční účastník Polák Gil. Já jsem viděl, že ze začátku musím šetřit cíly, protože tady ta pasáž vlastně po startu nebo po cíli byla hodně brutální a chtěl jsem počkat tak jako minulý rok tak půl kola a potom nasadit k úniku. Velký respekt zaslouží Kuba Skála, který poslední 3 kola vyvinul hodně úsilí, aby si mě docvaknul a kdyby začal okolo dřív, tak je dost pravděpodobný, že si mě dojede a že by to byl větší boj, ale bylo to tak, jak to bylo a mě síly vydržely. Na trati v Kolíně bylo sichravo a převážně pršelo. V bahně a písku to byla těžká cyklokrosová dřina. V kategorii té hlavní, tedy mužů elite a jezdců do 23 let, nastoupilo 46 závodníků a na začátku odjela čtveřice v podobném složení jako vždy. Jakub Skála, Michal Boroš, Tomáš Paprstka a jen místo Vojtěcha Nipla se tam chvilku držel Vladimír Kizivát ze stáje Johnson Controls AŠ Mladá Boleslav. Právě Kizivát byl prvním, který odpadl, a ve 3. kole ho následoval i Tomáš Paprstka.
Vepředu tak zůstali oba jezdci ČEZ cyklotýmu Tábor, tedy Jakub Skála a Michal Boroš. Boroše pak 3 okruhy před cílem postihl defekt poměrně daleko od depa a Skála si v pohodě dojel pro 3. vítězství v Toyota Cupu v sezóně 2014-2015. Za Skálou se vydal Tomáš Paprstka, ale jeho ztráta byla poměrně velká. Boroš se nakonec dostal před Kiziváta a získal 3. místo. Boroš ani Paprstka po soustředěních na Malorce nezajeli dobrý výsledek. Opakem byl výkon Jakuba Skály, který právě v Kolíně startoval po krátkém soustředění ve Španělsku. Zvládl to a znovu zvítězil. Druhý dojel Paprstka. Popravdě čekal jsem to, co se dělo ostatním klukům, když se vrátili z Malorky, že na tom nebyli úplně nejlíp, ale jelo se mi až překvapivě dobře, takže já si myslím, z mýho pohledu to bylo úplně na pohodu tenhle závod. Středočeské Milovice leží v okrese Nymburk a jsou známy hlavně bývalým vojenským prostorem. Tentokrát se tady ale jel cyklokros a dokonce ženy měly v programu mistrovství České republiky. Největší ovace sklidila Kateřina Neš, která bude nastupovat i jako jedna z velkých favoritek na start světového šampionátu v Táboře. Ale k závodu mužů opět se prosazovaly známé firmy, tedy Boroš, Skála, Paprstka, Kizivát a k nim se přidala i dvojce Nipl a Ťoupalík. Jenže s přibývajícím časem pochopitelně ti slabší začali odpadávat a nakonec vepředu zůstala skupinka 3 nejsilnějších. Byli to Skála s Borošem a s nimi Adam Ťoupalík, jezdec belgické stáje BKCP Power Plus. Chvilku to vypadalo, že Ťoupalík může Borošovi se Skálou nepříjemně zatápět a dokonce je porazit a třeba vyhrát svůj první závod Toyota Cupu, ale nestalo se. Skála s Borošem Ťoupalíka odpojili a najeli na něj zhruba 15 sekund. Z vítězství se radoval tentokrát Michal Boroš, Jakub Skála byl druhý. Pro Adama Ťoupalíka na 3. místě to byla dobrá startovní pozice k mistrovství republiky. Já jsem to zkusil hned v prvních kolech, vyzkoušel jsem si soupeře vlastně a cítil jsem dobrý nohy, pak jsem si trošku povolil, odpočinul a v tom posledním kole jsem to jel celý ze špice na doraz a dojel jsem takhle už do cíle. Česká sezóna cyklokrosu i celý Toyota Cup vyvrcholil mistrovstvím České republiky ve Slaném. Startovalo se na plochodrážním stadionu a v akci byli i ti, které jsme v Toyota Cupu běžně nevídali. Tedy jezdci profesionální stáje Quadrostanach Martin Bína a Radomír Šimunek. Bína navíc přijel obhajovat titul. První ošklivý pád se narodil na druhé překážce, potkal Vojtěcha Nipla, který se v té době nacházel na 1. místě. Naopak Bína obě překážky zdolal v sedle. Na 5. místě se držel Adam Ťoupalík. Nejprve přišlo brzké odstoupení Radomíra Šimunka. Končil v slzách a velmi smutný. Asi za 4 kola ho následoval jeho stájový kolega Martin Bína. Mistrovství České republiky tak přišlo o 2 velké favority. Byl to velmi těžký a náročný závod na blátě. Jezdci se museli prát s nečekaným terénem a nejlépe to zvládl mladý Adam Ťoupalík, který je teprve prvním rokem v kategorii jezdců do 23 let. To, co se mu nepodařilo v Milovicích, dokázal ve Slaném v závodě, který trval přes 60 minut. Chvilku ho stíhal Vojtěch Nipl, který se poměrně rychle otřepal z toho nečekaného pádu na umělé překážce a třetí jezdil Michal Boroš. V tomto pořadí také jezdci dorazili do cíle. Mladí jednoznačně převálcovali staré. To je hlavní motto mistrovství České republiky ve Slaném. Triumf si odnesl věkem nejmladší republikový šampion Adam Ťoupalík, jezdec belgické stáje BKCP Power Plus. Druhý finišoval Vojtěch Nipl a třetí Michal Boroš. Je to úžasný výsledek. Dneska je to můj 5. titul v řadě, vyhrál jsem 2krát v kadetech, 2krát v juniorech, dneska po 5. v řadě, to je krásný. A samozřejmě cítím teď větší motivaci pro blížící mistrovství světa, takže já jsem spokojený. Toyota Cup 2014-2015 je za námi. Známe celkového vítěze a tím se stal Jakub Skála z ČEZ cyklotýmu Tábor. V sezóně vyhrál 3 závody Toyota Cupu, pozbíral nejvíc bodů a po zásluze převzal klíč od automobilu Škoda Octavia, který mu bude na 1 rok k dispozici.